Jmenuji se Valerij Pleška, jsem student oboru telematika na VOŠ ASPŠ Plzeň. Jako práci SOČ jsem si připravil návrh a realizaci přejezdového zabezpečovacího zařízení typu PZZK. Tato práce bude sloužit pro výuku studentů mladších ročníků a to učiva o přejezdových zabezpečovacích zařízeních, o relových zabezpečovacích zařízeních. Přejezd typu PZZK je kombinované zařízení, které využívá relovou logiku a je doplněno elektronickými prvky, které usnadňují montáž a projektování a usnadňují tím údržbu a zvětšují životnost. Zde můžete vidět relovou část nebo relovou logiku přejezdu. Zde je část elektroniky a taky elektronika je zde dole. Součástí elektroniky jsou LED náhrady bílých a červených světel, které jsou oproti normálním žárovkám viditelnější a mají větší životnost. Předtím, než jsem začal realizovat přejezd, jsem ho musel navrhnout. Pro návrh jsem musel vytvořit vlastní knihovnu značek v programu AutoCAD a také vytvořit schémata. Poté, co jsem ty schémata udělal, jsem zapsal všechny spoje do tabulek spojů, do montážek, podle kterých jsem mohl dále drátovat. Před začátkem realizace jsem musel stojan očistit od předešlého zapojení. Během drátování jsem sháněl další potřebné věci, jako byly pojistky, patice pojistek, vagosvorky, patice světel pro simulovaný výstražník na stojanu. Také mám druhý výstražník, který je typu AŽD97. Tento přejezd byl tvořený jako učební pomůcka, proto na něm můžeme simulovat různé stavy nebo děje, jako je vypnutí pozitivní signalizace, zastavení bílých světel, obsazení jednoho úseku přejezdu, obsazení druhého úseku přejezdu, uvolnění těchto úseků, také zastavení červených světel jak jednoho, tak i druhého. Zde můžeme vidět indikační desku nebo kolejovou desku, co vidí u sebe výpravčí. Pomocí této desky může přejezd ovládat nebo může vidět na něm jeho stavy. Bezporuchový stav, nouzový, poruchový, kdy je přejezd uzavřen, jestli je na něm porucha napájení, bezanulační stav, bezvýlukový stav. Když nejsou obsazený úseky přejezdu, tak svítějí bíle. Při obsazení prvního úseku tak se nám rozsvítí, že úsek je obsazený červenou kontrolkou. Když se nám obsadí druhý úsek, uvidíme, že se rozsvítí taky červená kontrolka. Při uvolnění prvního úseku se nám to vrátí nazpátek na bílou žárovičku. Při uvolnění druhého úseku se přejezd vrátí do základní polohy. Bezporuchový stav výpravčímu říká o tom, že na přejezdu je vše v pořádku ohledně technické stránky. Nouzový stav říká o tom, že na přejezdu je menší závada, která neohrožuje provoz. Nouzový stav může nastat při
přepálení jednoho vlákna červené žárovky, nebo když nám přestane svítit bílá. Jak zde můžeme vidět i slyšet, nastala chyba na ČSDO, přestalo nám svítit pozitivní výstraha, s čím se ukázal nouzový stav na ČSDO. Pomocí vypnutí zvonku můžeme vypnout zvonění o této chybě. Poruchový stav nastává v případě, když nám přestane svítit jedna červená žárovka, buď LED nebo normální. Na tomto rozsáhlém projektu jsem odvedl obrovský kus práce. Věnoval jsem tomu velké úsilí a jsem velice spokojen s mojí vykonanou prací. Tímto projektem bych rád inspiroval studenty nižších ročníků pro další rozvoj této práce, buď předání místního ovládání, či diagnostiky tohoto ČSDO. A také bych rád poděkoval firmě První saz, ve který jsem se inspiroval na tuto práci, která mi dodala podklady pro tvorbu tohoto projektu.